Prima uvádí Šestý smysl po stopách léčitelů. Jsem na cestě už téměř měsíc. Mířím do Moskvy. Mám za sebou dalších 1000 kilometrů a stále víc mě zaráží vztah místních léčitelů k pravoslavné církvi. Léčitelé o sobě tvrdí, že jsou hluboce věřící a jejich schopnosti jsou darem seslaným od Boha. Duchovní na to ale mají jiný názor. Chtěl bych se zeptat na ty ikony. Viděl jsem je u jedné ženy, která lila vosk. Všechny nemoci mají původ v duchovním životě člověka. Léčitelé jsou spolčeni s ďáblem, který pouze určitou oblast opouští, aby pak jinde udeřil s dvojnásobnou silou. Víte, medicína a biologie jsou ďábelské svody. Lidé zapomínají na Boha a proto jsou nemocní. Kat a lik jsou dvě slova. Řekněte sám, jak jinak se dá nazvat popravči. Kat, taková slovní hříčka. Kat, katolík. Názory tohoto člověka byly dost extremistické. A vy? Co pak přijímáte krev Kristovu? Ne, kněží vypijí u oltáře víno sami. A věřícím dávají jenom hostii. Takový kousek. Ale kněz se přece o hostii podělí. On sám ji sní u oltáře a pak ji rozdělí lidem. A co krev? Ta tam není. Správně má být tělo i krev. Aha. Vy krev nedostanete. Jeho slova byla přinejmenším dost kontroverzní. Ale aspoň jsem se na chvíli odprostil od tématu, které mě zajímá nejvíc. Léčitelé. Tyhle babky zaříkávačky dělají magii. Jsou spolčené s nečistými silami a já jsem přesvědčená o tom, že je to špatné. Aha, ale já to nedokážu poznat. Protože ty ženy o sobě také říkají, že jsou silně věřící. Chodí do chrámů a žijí spořádaně. A vy mi tady tvrdíte, že jsou naopak hříšné. Říkají, že jsou věřící, ale každý má svou vlastní víru. A co ty modlitby, které většina léčitelek při léčení pronáší ve svých domech plných různých ikon? Do chrámu chodí nejrůznější lidé, i nečistí. A to, že o sobě tvrdí, že jsou věřící a že chodí do chrámu, na věci nic nemění, i tak jsou hříšní. Přesně tak. Téma léčitelství není evidentně všem přítomným lidem po chuti. To nejsou modlitby. Jak to? Ženy vůbec nemohou léčit. Ženy ani nesmějí vstoupit k oltáři. A co lidé, kteří mají vidění a mohou například věštit budoucnost? Ano, ale to všechno pochází od ďábla. Názory, které jsem vyslechl, byly opravdu nekompromisní. Ale stejně tak nekompromisně o sobě léčitelé tvrdí, že jejich schopnosti jsou darem od Boha. Během cesty do Moskvy mě čeká ještě jedno předem domluvené setkání. Alternativní léčebné postupy se dost často určitým způsobem prolínají s černou magií, nebo jsou dokonce i její součástí. Voron znamená rusky havran a já jsem právě ve městě Voroněž, kterému se říká město vědem. Dnes je úplněk, takže jsem tady ve správnou dobu. Asociace jsou na snadě. Uvidíme, nakolik se budou blížit skutečnosti. Už za chvíli se mám setkat s Konstantinem. Sliboval mi, že na něj nikdy nezapomenu. Konstantinu Jampolskému přezdívají Černý mák. Mně víc než mága připomínal finančního poradce. Rozhodně ho ale nechci soudit podle vzhledu. Ovšem nápis Ať žije ďábel v jeho bytě je dost svérázné přivítání. Jsem nestranný. To znamená, že nepatřím ani mezi bílé, ani mezi černé. Občas mi pomáhá tady můj chlupatý kamarád.
Hned ho vytáhnu. Patří mezi sklípkany. Je jedovatý. Jedovatý? Ale je klidný. Jak se jmenuje? Simko. Nechce. Pozdravil předníma nohama. Tomu jako kontakt stačí. Pohlaďte ho a nahlas se na něco zeptejte. A co pak pavouk mi odpoví? Někdy se mi stává, že se mi podaří položit perfektně připravenou otázku bez ohledu na závažnost situace. Odpovídat budu já, ale skrze něj. Dobře, tak musím se uklidnit. Měl jsem problém soustředit se na položení otázky. Chtěl bych se zeptat na něco, co se týká mé práce. V městě Vědem mají nadpřirozené schopnosti i pavouci. Takže zaprvé jsem velice zvědavý, jak bude vypadat moje další cesta po Rusku, a za druhé bych chtěl vědět, jak bude úspěšná. Zajímá mě, jaký to bude mít vliv na pořad, který natáčím, a jakou bude mít pořad odezvu. Simko mi teď sdělí informaci a na všechno vám odpoví. On vložil odpověď na moje otázky do karet? Ano. Konstantin se magii věnuje už od 15 let. Skrze vykládání tarotových karet pomáhá klientům najít odpovědi na otázky, které je tíží. Taky moji minulost vyčte z karet, které na začátku 20. století vytvořil nejslavnější mystik a okultista Aleister Crowley. První karta představuje mě. Rytíř holý, ten je velmi aktivní a bojovný, to je dobré. Vy sám jste aktivní víc než dost. Tarotové karty mi zatím lichotí. Ve vašem okolí je někdo, koho táhnete za sebou. Možná je jenom neskušený nebo příliš pasivní, ale někdo takový tu opravdu je. Desítka holí, to znamená vnitřní útlak. Budete se často setkávat s nedůvěrou, s chladem od lidí, se kterými se snažíte navázat kontakt. Tady je královna holí, nějaká žena, která bude na všechno přísně dohlížet. Musíte být připraven na kritiku. No, ženy mě v poslední době dávkou té nejrafinovanější kritiky poctily už několikrát. Dál už karty předpověděly úspěchy i prohry, důležitá setkání, ale i problémy. Napjatě jsem očekával závěrečný ortel. Závěrečná karta je příslibem do budoucna. Vládce. Abych tu věštbu zhrnul, je velice slibná a pozitivní. Poslouchá se to hezky, ale dá se tomu taky věřit? Napadla mě jedna věc. Abych si ověřil Konstantinovy schopnosti, rozhodl jsem se použít dárek od své šéfové, na kterou sedí význam karty královna holí. Ukážu vám amulet. Je pro mě hodně důležitý. A byl bych rád, kdybyste mi o něm něco řekl. Cítím, že je to dárek od ženy. Ten amulet je jakýmsi prostředníkem mezi vašimi tužbami a skutečností. A taky cítím, že tento talisman je naladěn na vaši energii. Noste ho co nejčastěji. Nejčastěji, co to půjde. Za prvé je to věc na památku a za druhé z něho cítím velmi dobrou ženskou energii. Myslím, že nejste daleko od pravdy. Dostal jsem ho od ženy, která pro mě v životě hodně znamená a má velmi silnou energii. Marná sláva, je to přesně tak.
Když Konstantin viděl, že na mě zapůsobil, rozhodl se zajít ještě dál. Obětuju jednu žárovku. Vůbec jsem netušil, co se chystá. Je to skutečná žárovka, žádný podvrh. Přesvědčte se, já jdu pro kladívko. Ještě si to ověřím. Nemohl jsem si pomoct. Musel jsem zkusit, jestli je to obyčejná pravá 75W žárovka. Je. Já ji raději otřu, jestli můžu. Správně bychom ji měli omýt vařící vodou nebo vydezinfikovat lihem, ale tady nejsme na operačním sále. Prosím, posadíme se? Jistě. Dívejte se pozorně. Takhle se to dělá. Ježíši Kriste. Můžu u toho i mluvit. Do jazyka jsem se neřízl, podívejte se. Je to divné, ale krev tam opravdu nebyla. Ani pořezané rty. Teď to všechno vyplivnu. Není moc dobré to polikat. Aha. Seběhlo se to tak rychle, že jsem vám ani nepopřál dobrou chuť. Jak taková žárovka chutná? Ochutnejte sám, budu vás držet. Další ze všetečných otázek, které je lepší nepokládat, aby to nedopadlo špatně jako teď. Dám vám energii, nic se vám nestane. Nejdřív vás chytnu takhle za hlavou. Vysvětlil mi, že dotykem ruky na mě přechází část jeho síly. Jeho energie mi měla pomoct tuto zkoušku zvládnout bez zaváhání. A teď vezměte kousek skla a dejte si ho do úst. Budu vás držet za ruku. Na jazyku mám spoustu otázek, které se mi rojí v hlavě. Třeba jestli si už někdy někdo uřízl jazyk nebo si nějak jinak ublížil, i když jste mu dodával odvahu. Zkrátka a dobře, měl jsem strach. Dobrá. Trpká. Jenom ji nepolikejte. Nepolikejte ji. Neslyším skřípe mi v ústech, co jste říkal? Aha, nepolikat, dobře. Hned jsem zpátky, jo? Musel jsem na chvíli Konstantina opustit, protože mi v zubech skřípal křemen a musel jsem si pořádně vypláchnout pusu. Ale i přesto je vidět, že jsem se opravdu neporanil. Fyzicky jsem v pořádku. To byla extrémní zkušenost. Musím se z toho vzpamatovat. Magie není žádný výmysl ani fantazírování, není to nic nevysvětlitelného. Je to věda, obor, který je nutné studovat, třeba jako astronomii nebo fyziku. Dobře, Konstantine, moc vám děkuju. Už je pozdě a já bych si chtěl ještě koupit pár žárovek. Tak zatím. Bylo mi potěšení. Díky. Na toto setkání vážně nezapomenu. Přesně tak, jak mi Konstantin sliboval. Překročil jsem hranice svých možností, o kterých se mi až do dnešního dne ani nesnilo.
Když jsem byl na cestě ke Konstantinovi, tak jsem si představoval, že mi vědecky vysvětlí věci, se kterými čas od času přicházím do styku. A dopadlo to tak, že jsem hladil sklípkana a chroupal žárovku. V takových okamžicích si uvědomuju, že tohle všechno má hluboký význam. Ale zatím nevím jaký. Voroněž mě překvapila, ale byl jsem přesvědčený, že město vědem toho má pro mě ještě víc. Vyptával jsem se místních a hledal stopu. Nakonec jsem byl úspěšný. Poradili mi, ať vyhledám Natalii. Ženu, která pro dobro druhých obětovala někoho, na kom jí velice záležel. Tak to tvrdí. U ní před domem jsem si hned všiml skupinky čekajících lidí. Natalia přijímá lidi u sebe doma. Lidi chodí k ní do bytu. Dveře jsou pořád otevřené. Svatí se mě ptali, koho chci zachránit. Manžela nebo lidi? Rozhodla jsem se pro lidi. Čekárna byla v obýváku. Panovala tam naprosto deprimující atmosféra. Nikdo se nebavil. Dobrý den. Každému se zdávají sny, mně ne. Já vídám duchy mrtvé na hřbitově. Vídám je už od dětství. Člověk neumírá, umírá jen tělo. Duše tu zůstává, já ji mohu vidět a taky slyšet. Jsou to právě duše zemřelých, od kterých se Natalia dovídá o životě svých klientů. Později duše odchází tam, kam ji pošle Bůh. Jestli byl člověk dobrý, pošle ji rovnou do nebe. A jestli v životě dělal i špatnosti, tak svatí říkají, že duše má možnost to změnit. Tak jako nám samotným jsou dány dvě cesty, ta první je od Boha a ta druhá je ta, kterou jdeme, protože podléháme různým svodům. Před těžkou volbou stála i samotná Natalia. Musela učinit rozhodnutí, které změnilo celý její život. Zapálila jsem svíčku a modlila se. Tady je svíčka, vidíš ji? Změna proběhla v jednom okamžiku, drasticky. Když to zvětším... Už. Vidíš to? Ano. Ústa, nos, oko, ucho. Už je to dobře vidět. Tady leží můj muž, tady hoří svíčka. Já jsem se modlila, byla jsem sama. Čekala jsem na rodinu a modlila se. Takže ty jsi tu fotku pořídila po manželově smrti? Nemůžu uvěřit vlastním očím. Předtím, než manžel zemřel, bylo to ve čtvrtek, se mě svatí ptali, koho chci zachránit. Sašu nebo lidi? Rozhodla jsem se pro lidi. Bůh ví, že toho nelituju. Nikdy v životě jsem nic takového neviděl. Šťastně žít s manželem nebo pomáhat lidem. Natalia si vybrala to druhé. A i když svého rozhodnutí nelituje, cítím, jak moc se jí pomůže stýská. Vyprovodila si jeho duši? Jeho duše se mi neukázala. Měli jsme církevní sňatek. Vím, že je součástí mě i našich dětí, ale nevidím ho, jenom slyším. Teď skrze mě promlouvají svatí. Po tom všem, co už jsem si vyslechl dřív, jsem měl docela obavy, co svatí řeknou o mně. Tvým druhým andělem strážným je babička. Chrání tě. To už jsem slyšel. A máš velmi mocného přímluvce, Serafima Sarovského. Tvoje babička ho měla ráda a modlila se k němu, proto tě chrání. Tvůj život je dobrý, ale trápí tě problémy se zdravím a hledáš ženu, která by... Je vedle tebe žena, ale taková nijaká. Miluje tě, ale ty ji ne. Ty hledáš. Bylo to dost nepříjemné. Nikdy jsem o svých citech nepochyboval. S napětím jsem čekal, co o mě ještě svatí Natalii řekli. Za 3 roky se seznámíš s dívkou. Bude to štíhlá, opálená blondýnka s copem a s pihami. A budete mít spolu 2 krásné děti. Celá ta předpověď mi přišla dost vágní a dál to bylo ještě horší. Nevydržíš na jednom místě. Svou budoucnost hledáš na cestách.
Nevnímáš rychlost. Když řídíš, tak u tebe samolibost vítězí nad rozumem. Zemřeš za volantem. Když jsem to slyšel, nevěděl jsem, co říct. Kromě... Děkuju, Natalio. Přímo fyzicky jsem cítil, jak mé myšlenky vřou. To nebylo klidné setkání. Voroněž má skutečně divnou a ne tu nejlepší energii. Už dávno jsem nezažil takovou odmítavost jako v čekárně u Natalie. A samotná Natalia... Poznal jsem hluboce trpící ženu, která se nemůže smířit se ztrátou někoho blízkého. Ale bylo v ní ještě něco. Myslím, že za volantem budu opatrný. Příště uvidíte. Řekni mi, mám se bát? Strach z hadů není na škodu. Modlíš se? Jestli se mě ptáš na Boha, k němu se nemodlím. Ta žena mu byla skutečnou oporou, ale jejich cesty se rozešly. Ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2015.